krásný den, Fridolíne. To ano, ale ne tak krásný jako ty, má drahá Blaženko. Jsi ze všech nejkrásnější. Jak hloupě sladké. O, královna. Matko, co pak tady děláš? Spíš bych se měla ptát já, co tady dělá ona. Blaženka? Kdo jiný? Řekla jsem ti, že se s tou záplatovanou chudinkou už nebudeš scházet. Ale matko, my se chceme vzít. Vzít? Svatba bude pouze tehdy, když mi ukáže něco, co jsem nikdy neviděla. Pokud to dokáže, a o tom silně pochybuji, oběma vám požehnám. A to se týká i jakékoliv jiné dívky. Ale matko, viděla jsi už všechno? Já vím. Já vím. To jsem blázen, tohle ještě neznám. Jak tomu říkáš, kotile? Šmoula obsolína, Sašetko. Těda ji navrhla a já ji sestrojil. Napadlo mě to při návštěvě kaučukových plantáží na ostrově Bonga Bonga. Smíme to taky zkusit, dědečku? No jistě, hlavně buďte opatrní. Jo, dá se padat a nenatlouci, opa! Mámke. Šmoulo Hopselína je bezvadná, hlavně když nehned chytneš dědečku. Ne, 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 to všechno jsem už viděla. Další. No, takhle se asi nikdy neožením. Každopádně si nevezmeš tu svou ubohou chudinku. Ani žádnou jinou. O, neboj se, dříve nebo později se jistě nějaká dívka najde, kterou si vezmeš za ženu. Ani to je ale fešák. Jestli princ hledá pouze manželku, už hledat nemusí, protože... jsem tu já. Co tak hloupě skřevotáš, zobáku? Zanes mě za princem do zámku. Bude se mě úplně vedle. Co jsem říkal, Smoulové, vidíte, že to nic není. Tím si nejsem tak jistý, ale vím, že se můžu napaštit i vzhůru nohama. Konečně mohu zahrát vysoké tóny. Ale taky nízké. Jeden mudrc kdysi řekl, co letí nahoru, padá dolů. Nemám rád mudrce. Musí najít něco, co královna ještě neviděla. Možná, že bych mohla. Ne. Nebo třeba tohle? Ne. A co takhle? Dobré jitro, madam, pěkné šmoulí ráno. O, no ovšem, šmoula. Přinesu královně šmoulu. Pojď ke mně, ty modráčku, malé. Pažár, dědečku! Zatraceně! Ten pervací brňous mi proklouzl mezi prsty. Není ti nic, dědečku? Ovšem, že ne, usta šmoulu. Kdo byla ta dáma? Žádná dáma, ale hokata. Musíš si na ně dávat pozor, dědečku, je to moc zlá čarodějnice. Jen klid, už té dámičky nespusím oči. Žádný strach. Ten prťavej šmoulí stařec mi za to zaplatí. Stařec? Nikdy jsem toho troubu ještě neviděla. A když jsem ho neviděla já, neviděla ho ani královna. Takže stačí toho dědouše jen najít. Zrcadlo, zrcadlo, pověs mi, kde je nejstarší šmoula na zemi. Usta šmoulu, dědečku, kdyby mi ta větev nevlezla do cesty, určitě bych byla už na měsíci. Tak tam jsem v životě ještě nebyl. Díky, dědo, už jsi mě dvakrát zachránil. To nic, Sašetko, od toho jsou dědečkové. Takže děda šmoula je galantní šmoula, co? Jistě nejlepší bude se hrát osvědčenou panu v tísni. Teda řeknu vám, já jsem tak uskákaná. To mi taky, dědo šmoulo. Jděte, vy mladí nic nevydržíte. Dám si teď pár koleček v lese. Nejdřív si trošku zdřímnu. U všech šmoulů někdo má asi potíže. Pomoc, pomozte mi!
Stalo se něco, madam? Oh, díky bohu, že jsi tu. Zlý čaroděj mě tady vězní. Klid, krásná pano. Osvobodím tě, ale nejdřív musím najít nějaký provaz. Ale počkej, mám lepší nápad. Už můžeš šplhat, svalovče? Bože můj, musela jsi tu být ale hodně dlouho. Ne tak dlouho, jak tady budeš ty. Pozor, opatrně! Hogata! Už mě nikdy nenapálíš. To ještě uvidíme, ty modrej hlupáku! Tohle ti nedaruju. Jediný způsob, jak chytit šmoulu, je chytit ho pomocí jiného šmouly. Ujde to, šmoulí babka. Naštěstí tohle kouzlo zmizí, jakmile mě políbí šmoula, a ten starý sušinka těmhle rtům určitě neodolá. Proč zase skřehotáš, ty hloupej, velký, hodnej ptáčku. Sašetka měla pravdu, Hogata je hrozná potvora. Jedeš, pomoc! Hej, Danánku, klid, je tu děda, zašmoulujem sem. To máš a zmiz. Už můžeš vylézt, je pryč. Ty můj hrdino. Co? Kdo? Kdo vůbec jsi? Jsem babka Šmoulatka. Babka Šmoulatka? Jak to, že tě neznám? Měla jsem dovolenou. Zvláštní, někoho mi připomínáš. Byla jsem velmi dlouho pryč, víš? Takže se už určitě těšíš do vesnice. Zašmoulíme tam společně, ano? Raději bych tu zůstala s tebou, ty můj frňousku. Se mnou? To snad ne. A proč? Nech toho, srdíčko, před láskou neutečeš. A přede mnou taky nejen počkej, až mě políbíš. Miluje mě? Nemiluje. Miluje! Nemiluje, babko Šmoulatko. Neprojíždíme se už nějak moc dlouho. Hlouposti, můj starý slaďáčku. Je to romantické? Ani bych neřekl. Říkáš to tak něžně. A co takhle šmoulí pusinku? Určitě se my dva neznáme. Tohle jistě říkáš všem šmoulatkám, ty ďáblíku. Už vím. Připomínáš mi tu... Hogata! Máš pravdu, ty galantní malý šmoulo! Kde je? Mám strach, ztratil se nám dědeček. Klid, šmouličkové. Dědečkovi se určitě nic nestalo. Ale raději prohledáme celý les a najdeme ho, šmoulové. Ano! Tak tohle moje matka určitě nikdy neviděla. To si piš, lásko. Jakmile toho krasavce spatří, jsem jenom tvá. Bože. Měj se, princátko, jdu za královnou. Zdá se, že teď už nic nevymyslíme, má drahá. Pořád je naděje, Fridolíne. Vždy připraven, to je moje heslo. Fridolíne, vždy tě budu milovat. Až do své smrti. Blaženko, já... Promiňte, Vladíku, já vím, jak na to. Když zmizím, tak si nebudete muset Hogatu vzít. Ano? Vždyť je to jedno. Dříve nebo později někdo matce předvede něco jiného. Fridolíne, drahý. Rychle, schovej se pod plášť. Hogata mi prý ukáže něco, co jsem ještě neviděla. Ustup, děvenko, přichází nevěsta. V mém srdci bude princ patřit vždy mě. Ano, takovou lásku jsem ještě neviděla. Ano, co jsi to řekla, matko?
že jsem ještě takovou lásku nikdy neviděla. Aha, takže Blaženka ti předvedla něco, co jsi neviděla? Ale já... Pojď, drahá, nesmíme zmeškat svatbu. Ne. Tu naši. Fridolíne, to nesmíš. Proč ne, matko? Dohoda je dohoda. Jenže co s tím? Ale! O, můj šmoula je pryč. Nezdržuj je, Hogato. Svatba se odvolává. Ano, a ty mazej pryč. Šmoula Hopsalina funguje a dědeček nikde. Obávám se, šmouličci, že jsme v pátrání bohužel neuspěli. Myslíš, že děda v lese zabloudil? Ach bože, stalo se mu asi něco strašného. Ale houbeles. Kde jsi byl, dědo? To by bylo dlouhé povídání. Zkrátka dělal jsem to, co vždycky. Pomáhal druhým. Pomoc, pomoc! Ah, jak se tam něco zastavuje? Galantní šmoula má prostě pořád co dělat, viď, Sašetko?